Dobrý večer, dámy a pánové. Dobrý večer. Pane známé tváře, tady vidím. Ahoj, dobrý večer. Začíná další pokračování pořadu, možná přijde kouzelník. Dnes má ovšem premiéru nový baletní soubor Pražská šestka. Ano, soubor vznikl nedávno. Takřka přes noc se dala dohromady parta nadšenců, kteří nasadili laťku pěkně vysoko. Víte, dělat dnes poctivý balet bez všech těch pozlátek, cukrblátek, to je dřina, ale stojí za to. A výsledek? Krása, ladnost, spontánnost. Tolerance, čestnost, pravdomluvnost. Obětavost. Nepodbízivost. Nesobeckost. Nevšednost. Bezcharakternost. Originál. Neústupnost. Neopakovatelnost. Ne. Ale ano, to je Pražská šestka. Dámy a pánové, právě začínáme. Dobrý večer. Šestka. Můj baletní soubor. Baletní soubor, huj. Ne, můj. Můj baletní soubor. Ne, můj. Jeho baletní soubor. Ale si chlapci chvíli jako... Než si chlapci kleknou. Než si chlapci vydechnou. Ty vole. Ale u vás jako moje lahutku. Má pro nás lahutku. Zvuje ještě skupinu vás. Zve nás na banke. Ne, já mám ne. Zve na jeviště skupinu Blanke. Stop. No co je toto? Co by to bylo? Jak to, že hrajete, máte nástroje, to jsme si nedomluvili tohleto. To, my jsme tančili, taky jsme nic nehráli. A jak se to líbilo, co? Prská všechno. Odeber
Martin, ty nástroje. Kdo mi povedl nástroj odebrat? Ano. Poptám. Ano, v pořádku, Kajzer. Rychlej, papa s tou basou. Hlásím nástroje do odebrány. V pořádku, Kajzer. Odchod. Kudy? To je váš problém. Ano. No, pane. Teď ukažte, co umíte. Já měl hádku s andělem o duši mou. Hádku s andělem o duši mou. Já měl hádku s andělem o duši mou. Já měl hádku s andělem o duši mou. Mám hříchu jako v polích máku, rád střídám tváře žen. Ten, kdo promění lásku do šestáku, ať se chystá na soudnej den. Já měl hádku s andělem o duši mou. Já měl hádku s andělem o duši mou. Já měl hádku s andělem o duši mou. Hádku s andělem o duši mou. Rád na dno se dívám čbánům, pak mám řeči od srdce jen. Kdo pravdu dovolí říkat si pánu, ať se chystá na soudnej den. Já měl hádku s andělem o duši mou. Já měl hádku s andělem o duši mou. O duši mou. Já měl hádku s andělem o duši mou. Já měl hádku s andělem o duši mou. Je až k hříchu, jak jsme podobni stádům, byť práskne, kež labujdem, co zbyde s života mým sehnutým zádem. Klení a bída jen. Já měl hádku s andělem o duši mou. Já měl hádku s andělem o duši mou, o duši mou. Já měl hádku s andělem o duši mou. Já měl hádku s andělem o duši mou, o duši mou. O duši mou, o duši mou, o duši mou. Mladenci, příště ty nástroje nechte, víte, to bez těch nástrojů to přece jenom není ono. Tenhle je takový obnažený, nepříjemný, takový syrovej. Já to nemám rád, tohle to, víte. Opravdu to není ono, no bylo to ode mě unáhlené, hloupé, já se omlouvám. Tak hloupé to zas nebylo. Naopak, řekl bych, že to bylo velice chytré. No vlastně pravda, bylo to chytré, nebylo to hloupé, co? No, jistě. No tak jsme to zkusili a nešlo to, no tak si příště ty nástroje vemte, ano? Ať se seberou a vypadnou. Nebo uviděj. No, tak se seberte a vypadněte. Nebo byste taky něco mohli vidět. No, tak. Děkuji, kozo! Tak. Co to je za skupinu tohle? Skupina Blanket. No kde mají nástroje? Byly jim odebrány. No tím spíš. No když mi byl nástroj odebrán, je mým prvořadým zájmem se nástroje obstarat. To platilo a platit bude. Další, no. Bolí, grácie. Carlo mio. Carlo, jestli takhle chcete dál pokračovat, tak to můžeme rovnou zabalit. Finito. Finito, to prostě dál nejde. Pozor, to... na závrat. Jo, ano. To jste se zas, Karle, vycajchnoval.
Každý tady zpívá, aby se bez toho všeho obešel a vy to takhle rozfofrujete. Moje slova, kornutomíl, kornomíl. Ale já nevím, o co vám jde. A to bolí. A co to děláte? Zavolejte doktora Pratolínyho. Toho jste dal včera odprásknout. A to je rána. To byla rána. Tak je tu alespoň Don Wimmer. Ano, okamžik. Vím, co na něj totiž platí. Dobře, padre. Je, to bolí. Ne, Wimmer, ne. Wimmer, ne. Jste? Done, nechte těch skřípek, to je hra. Promiňte. Každý někde ubral a teďka vy tohle. Každý se nějak snaží vyjít a vy tohle, to prosím vás. Prosím vás, tak proč si to s ním nevyřídíte sami? To mi říkáte vy, Wimmere? Wimmere. Vy na něho platíte. A teď na něho platíme všichni. Jo, všichni. Všichni. Vemte si ho. Je to... Drahý Karle. Je to drahý Karle. Ale ty lidi si zaplatili, tak... No právě proto, že si zaplatili, to nemůže být tak drahý Karle. Teď já nevím, v téhle situaci, kdy každý tu 100 korunu 10krát v ruce obrátí, než si za ní nic nekoupí. Kdy každý utahuje ten opasek skutečně už na hranici. Mimochodem, ukažte vy. Já mám kšandy. No, ale hned dvě. Stačí jedna kšandička. Tak vy do tohohle všeho napochodujete a promrháte Majland za takovýhle fozlátko. Teď se podívejte, už jenom těch ženských. Děvčata, no nezlobte se, půlka, pryč, do šatničky, no. A vidíte, stačí to. A jedem ještě jednou od začátku, i s příchodem. Jedem. Tak. Škrábnutí. Stop. Furt je to zbytečně moc, Karle. A ten kouř, prosím vás, zrašte to. Přijdete strakatý, ještě budete uzenej. Stop. Ale show taky znamená show, ukaž, show mi, ukaž mě, že to jde bez toho. A ty chocholi, podívejte, co jenom museli stát tyhle ty chocholi. Já nevím. No, prosím, ještě to tam vadí, podívejte se. To jsou výdaje, to je všechno takový jako navíc. Uvědomte si, Karle, že oni nespívají. To je všechno na vás. Jen se, já vím, jak si to představujete, že jste jako takový hujer, kolem vás to balábile, ale ruku na srdce. Přiznejte si, kdy jste se doma praštil přes kapsu, aby si vaše žena mohla vyjít s takovýmhle chocholem? Nikdy. Zapomeňte na Las Vegas, Karle. Tady jste v táboře. Ukažte, dámo, já tak si to prohlídnu. No, tohle taky spíš na stromeček. No, na tomhle už bych nešetřil. No, pojedeme ještě jednou od začátku. Jedem. Stop, prosím vás. Furt je těch ženských nějak... Dobře, tak Karle, když už je tam tak mermomocí chcete mít, tak aspoň ty ženský, ať jako všechny, odejdou. Stačí jedna, dámy, jedna. Jedna z vás stačí a budu... Která? No, která? Ta nejhezčí. Dámy, dohodněte se. Podívejte se, to je všechno na vašem krásném hlase. Na tom textu, ten nádherný... Jak je ten text? Škrábnutí, o kterém svět neví, chvilku bolest působí a přejde v zápěti. No to je krásný lirický... To je šanzon, Karle. Tady nemá nahá noha, co dělat? Dámy, všechno pryč. Až na vás spadne labutí jezero, ať vás tam jsou hejna, to si z toho udějte, Xaverov, sem to nepatří. A my, Karle, jedeme. Už to zůstává mý, takový... Stop,
Já nevím, ale pořád je tady takový jako zbytečnýho kraválu. Potom, pánové, ty světla, když už tam nikdo není, na koho tam svítíte? To všechno pryč! Všechno pryč, on se v tom saku taky, to je strakatý jak májový kotě tohle. Se v tom tak blízká, dejte to dolů. To nechte Sanitrovi, Sinatrovi, ať si dělá von. Tohle jsou takový cetky. Vy se producírujete v gala a ty lidi pak jedí k večeři pohankovou kaši. A skutečně, Karle, podívejte se, já si myslím, že v současné finanční situaci. Si prostě tyto extravagance nemůžeme dovolit. Skutečně to jsou výdaje, navíc všechno, já vám to graficky znázorním. Máme dva pytle peněz. Pytel A, pytel B. Když z pytle peněz budeme ubírat ty částky a překládat je do pytle B, v pytli A bude vznikat deficit a hlubší pytel A se nám bude uprazňovat, až prostě nám zůstane prázdný a propadne se nám někam dolů. Čím ho potom naplníme, přátelé? Já nevím. Neříkejte mi, že s takovouhle show, jak vy říkáte, jezdíte turné po jižních Čechách. No to by stál lístek na bidílko 1500. V současné době nemůžeme dovolit. Já nevím, no nemám pravdu. No mám. Karle! Nemá pravdu, má. Podívejte se na ty svý kolegy, Merta, Hudka. Těm stačí obyčejný takový tričko, šile, tričko, ošoupaný džínsy, no, takový nohavice. A nohavica, ten taky, obyčejná kytara na krk. No, tak já si ty kaloty taky jsou. Ne, ty si nechte, ty máte oblejskaný dost. No, ale přece to je v té prostotě. Taky jemu stačí to a hraje a nic. No, uvěřte, počkejte, já se ještě podívám. No, taky. Tuhle náušničku nechte Kornovi. Ale teď on jich má dost, ne? Tak já to ne, taky... Ne, se o něj nestarejte, on si pro ní plac najde ještě. Uvědem to si, Karle, zlato máte v hrdle. V hrdle. A jak se tak koukám, začíná vám už tady nahoře tou šestkou. Karle, podívejte se. Mně už se to líbí, je to prostý, je to nádherný, teď to prokouklo. A věříte, že to je i čistší, že jo? Úplně jak kdyby to. A nebej tam vy, tak je to snad úplně zadarmo. Tak, Karle, pojedeme. Pánové, ty světla tam pořád, tam něco se... Naučte se taky zhasínat, nejenom rozsvěcet. Pán, pryč s tím, sakra. No, ale štych na Karla bude, to zas on musí bej vidět. No, hej, přidejte, ať nevypadá jako černoch v tunelu. Přidejte ještě na plný pecky, ať je taky vidět, že když na to přijde, že nějakou tu korunu pustit umíme. Jo? Takže, Karle, ukažte to. Když to sečteme, ty úspory, to bylo 8 baletek, orchestr, zvuk, světla, chocholi, co jsme tam měli ještě? Kouř, sako, náušnice, ty kšandy vám počítat nebudu. Čili když to sečtem, tak už mi tady falíruje jenom ten váš honorář. Tak, co jsem dlužej? 499,90. To je dobrý, děkuju. Výborně, Karle, tak jsem udělal radost. Tak zas příště. Ale to už bude dražší. Škrábnutí, o kterém svět neví, chvilku bolest působí a přejde v zápětí. Škrábnutí za pár dní se jeví jako něžná pozornost tvých nechtů z perletí. Škrábnutí
stopa drápků tvých. Zajízví se zmizí dřív než v tmách první sníh. Škrábnutí pod rukávem mým, o kterém svět nedozví se, jen já o něm vím. Nemusíš nic říct, ani slůvko promiň. Nehet tvůj jen náhodou sjel po mém zápěstí. Škrábnutí nic víc, někdy pláčem promíň. Poraněn tvým dotykem já mluvím o štěstí. Škrábnutí mělo správný říz. Byl bych blázen, kdybych drápkem sám neuvíz. Škrábnutí, o které jsem stál. Co když zítra zahojí se, co pak dál? Proč už drápek tvůj nezaťal se schutí? Krutostí víc neplýtvá. Čekám další tvá škrábnutí. Dámy a pánové, dnes večer zde v divadle dojde k jedné významné události. Je to neuvěřitelné, ale přímo zde, mezi námi, sedí 100 000 návštěvník pořadu Možná přijde kouzelník. A za malou chvilku je pozveme na pódium. Ano, máme pro něj připravené malé překvapení. Ano. Ale předtím ještě Lucie Bílá a s ní... Ne, to neprozrazuj, toho stejně nikdo nezná. To bylo marné. Mi 40 let. Jsem koráb, který ztratil přístav. Kdo? Kdo jsi? Přízrak nebo nesplněná touha mého života? Jenom vítr a pláč v listech zpívá. Vyšeň sklonila větev svou ke dveřím. Splnit mám, ty to víš, oč jsem žádán. Touze dálek a snů, pevně věřím.
jenom vzpomínkám ustřihnout křídla. A pak mi na srdci pár vět leží. K tobě se sotva kdy zpátky vrátím. Ve tvůj návrat já do smrti své věřím. K tobě se sotva kdy zpátky vrátím. Ve tvůj návrat já do smrti své věřím. Zrak nebo nesplněná touha mého života. Kozo. Tak přátelé, slavnostní okamžik nastává. Je to tady. Ano. 100 tisící návštěvník, vlastní vstupenku, sedí na čísle 1 v páté řadě. Ano. Ano. 1, 2, 3, 4, 5. Pátá řada. První. Zase vy, ano. No. Pojďte k nám. Ano, pojďte k nám. Gratulujeme, zatleskáme. Celý cenu. Pojďte. Řekněte nám své jméno. Marie Kroupová. Ano, paní Kroupová, máme pro vás připravenou pěknou cenu. Ano, je to pozvání na večeři. Máte možnost povečeřet, popovídat si, prostě strávit příjemný večer, buď s Lucí Bílou, nebo s Jiřím Bartoškou. Záleží na vašem uvážení, koho si vyberete. S panem Bartoškou, já ho mám ráda. A, tak dobře. Dobře, tak milá Lucie. My vám děkujeme, povečeříme spolu, ano? Já se frak těle beru. Dobrý večer. Dobrý večer, já jsem Marie, já vás znám z televize. Já taky. No, dobře, ale já samozřejmě přijímám tu roli hostitele, jenom bych potřeboval poradit, kam, kde, tady nejlíp v táboře. No nikam. Tady přímo na jevišti. Ano. Tady? Ano, tady na jevišti. Ano, tak je to vyřešený. Takže, no... Teď paní Marie, prosím. Dobře, děkuji. Prosím. Stůl je připraven, přidličky také. No, děkuji. Zasedněte. Prosím. Děkuji. Nosíme. Prosím. No. Tak nás trošku zaskočili, že nás nechali tady. Přece jenom nové to soukromí. Jako. Prosím. Děkuji, děkuji. Dobrou chuť, paní Marie. No, taky napodobně, nechte si chutnout. Jistě. Děkuji. Tak na zdraví. Jakože tady nejsme. Bavte se, udělejte si soukromí. Necháme je blbnout. Tak dobrou chuť.
Dobrou půjdu. Dobrou půjdu. Vy jste paní Marie z Tábora? Prosím. Jste z Tábora? Ne, já jsem z Prahy. Aha, co vás sem zavála? No tak to víte, taková šťastná náhoda by se dalo říct. No. A jsem ráda, že jsem se sem dostala. Hmm. Mám tu dobrou začala? No je to dobrý. Je, no. Já tady mám kousek té okurky, tu já taky jako jim. Před krm a potom ještě bude hlavní jídlo. Jo, jo, nemám tu mít zrážku, tak je to dobrý. Ano. Ne, to asi nevšimli. Vy to máme se všimšili. Tak teda na jeho zdraví, jo? Nám to nevadí, to je naopak příjemný. Zrovna no jistě. Já jsem docela ráda. Tak on pije, já si myslím. Pane vrchní, můžete nám ještě poděkovat. Můžu přivobjednávat, jako no, necháváte ne, to, jo. Je to na vás. Teda ne, na to. Děkuju. Tak něco povídejte o sobě, když už teda jsme měli to. No tak co bych vám tam tak řekla, no tak jsem šťastná, jsem spokojená, díky Bohu. Hlavně, když je člověk zdrav. To je důležité. To je strašně důležité. Tuhle jsem byla nemocná, nestálo to za moc. Co pak vám bylo, jestli se můžu ptát? Co mě bylo, ani se neptejte, nebo ptejte, ale radši se přeci jenom neptejte. To víte, ono ty nemoci a tak dále, člověk se nakonec cítí potom tak nějak... No, není to ono o nemocích, to radši prostě se bavit o něčem lepším. No, jsou... vy jste mě vyhrála. No, lidi, já jsem vás. Ráda, já bych to nedala ani za nic. No, můj muž ten chudinka sedí doma tam zrovna toho moc nemáme a tady si prostě jako... Na tom pochutnávám, dobrý je to, no. Jsem ráda, no a co vy? No, já, no. Furt dokola, že jo? Pořád. Takže se na to napijem, aby je to aspoň takový, jaký je to. To přece nám je nepříjemný pocit takhle, že jo? Ale ne, mě to nevadí. Já jen hlavně, že o tom už neví, víte, to je nejdůležitější. To je, ten by se divil, je? Ten by se divil. No, protože já vám fandím, už dlouho vám fandím, jako. Mám u nás do mě taky holčičku takovou, docela malá. Taky vás má strašně ráda, má vás velký plakát doma, no. To já si ji pak podepíšu na ten obrovce. Jo, to bude ze mnou zhodný. Já ji donesu, bude mít radost, Vítuška. Tak a pejte, vy nějak nejte, mě to chutná, je to dobrý. Jste ještě něco přivodinal, jo? No, ještě bude potom... To je jako předkrm tohle, to jste na hlavní chod. Ano, já to víte, v těch chodech tak jako já moc nejím, abych jako nebyla korbocnu stávu, to stačí takhle. No tak jestli vy nejte, no. Já už to budu mít skoro snězený. No, tak já myslím, že by to stačilo. Ne, vy. Seďte. Takže nechte se rušit. Nechce. My můžeme. Ano, jistě, samozřejmě, pokračujte. Dobrou. My budeme pokračovat v programu, jo? Tak, si tam mladý blbno. Kdo tam je dál? Italská zpěvačka, tak. Italská zpěvačka. Jsem s ní. Thank you.
dveře vyrušuji, ale madam, máte telefon. Prosím. To je pro mě, ano. No kdo mě může volat? Haló? Ale prosím tě, já jsem to tady vyhrála, to je náhoda, teď to mohl být kdokoliv jiný. Ano, tak prosím tě. Ne, já to dovolíte, pokusím se vysvětlit. Ano. Dobrý večer, tady Bartoška. Mně skutečně tady o nic nejde. V podstatě vaše paní to vyhrála, mohl to být kdokoliv. No, samozřejmě to bych mohl, ano, to máte pravdu, ale jak vám říkám... Tak to vidíš, že je to jenom platonicky a ty hned... Nezlobte se, ale já už musím jít. No, to chápu opravdu, mějte se hezky, no, paní na Marie. No, nashledanou. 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 Tak ať se pánové, děkuji, zase si mě někdy pozvěte. Ne, počkej, počkej, Jirko, neodcháze! Ne, to najde, no tak... Tak hezky se to rozjíždělo, to je škoda, že jo? To bylo bezvadný, už tak jak začínalo mít rády. A... Jirko, prosím tě ještě, ale to nejde, aby ses takhle tady najet a najednou odešel. Co by nám lidi řekli, to nejde. No, tady máme ve zvyku vždycky, že buď zatancuje nebo zaspívá. No, něco ten... prostě předvíst. Zaspívat třeba, ten nápad, jo? No, zaspívat. Víš dobře, že nespívám. Ale zpíváš, to není pravda. Víš dobře, že netančí. No tak přátelé, co tady ze mě chcete vydolovat? No tak jednoduchý ho něco. Ne, skutečně, ani jednoduchý nemůže. Na jednom tónu. Na jedné notě. To něco takového existuje taky na jedné. No. No tam bych se možná vešel. Jo? No, ale jako sám zase nemůžu. Já rozumíš, já se necítím tamhle. Já skutečně... No tak dobře, no tak Jirka Korn by mohl... No. Co? Že bychom zaspívali spolu. No. Jako, no. Jirkoho bych zastepoval, rozumíš, jako ale zpívat. No dobře, jako si představuješ teda, dobře, když... Gota. Pánové, na zdraví. Počkej, ale není, počkej, počkej, počkej. Ne, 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 no jistě, ne. Já nemůžu. Počkej, máme tady, hele, máme tady telefon, zavoláme. Zavoláme. Moment, počkej, počkej. Počkej, počkej. Máš číslo? 5, 4, 4. Já nechci tvoje vysvědčení, číslo. Ale ne, to je. Počkej, zavoláme, uvidíme. Třeba bude doma. On nebude tutově doma. Ještě. No, není. Vem si ho, vem si ho. Ne, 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 ne. No, tak ahoj. Počkej, počkej. Haló? Haló, to je Karel Gott? Ne, počkej. Haló? Tady je Kajzer. Jirka Korn, Jirka Korn. Ahoj. Co chceme, prosím tě, Karle. Dobrý večer, pánové. Dobrý večer. No. Prosím vás, Karle, přijeďte sem do tábora. Voláme tady odsud. Nutně vás tady potřebujeme. No, vidíš. Ne? Tak to je sousto pro noviny. Gott no, telefonuje z vany. Ne, prosím. Ne, prosím vás, Karle, my vás tady opravdu nutí. Haló? Co se stalo? Se utopil. To nic. Upadlo mi mejdlo. To muselo být pořádný mejdlo. Karle, prosím vás, nechte mejdlo mejdle. My vás tady potřebujeme. Vemte si cokoliv na sebe a přijďte. Čekáme na vás. Opravdu, než skončíme, ano? Tak já jedu. Fajn, prima. Prima. Jo, ale pánové, to nemůže ani při troši dobrý vůle stihnout. A možná, že jo? Hele, já jdu na cigáro, když tak mě tam najdete, dobře, jo? A pak tě zavoláme. Fajn. Fajn. Dobře. Tak, to se povedlo, to je prima. Co je tam dál teď? Co dál, co dál, co no. dál? No. Jestli bych mohl, tak já bych něco zaspíval. Aha. Aha. Tak to si dám to cigáro taky. Já taky. Zůstala se mě, jak jsem si přál.
tolik nepřeháním. Z velkých slov máš obavy. A možná jednou budeš si přát, abych říkal dál tisíckrát. Denisu Kubovou. Neznám, jsem s ní. Taky ne. Deniso. Denisko. Někdy si myslívám, že láska je mi vzdálená. Nejím a nespívám a třesou se mi kolena. Ten pocit však se jako dým rozplyne, když tě zřím. A do duše mi padne klid. Stop, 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 stop. Oldřichu. Deniso, rádi bychom vás požádali o jednu takovou čistě humanitární věc. Deniso, jistě víte, že existují lidé, kterým se sice váš zpěv líbí, ale co to platné, nerozumějí vám ani slovo. Ne. Ne. Ale ano. Není jich moc, ale jsou. No, je jich dost, no. No a právě na tyhle lidi bychom neměli zapomínat. Deniso. Klid. Deniso, vy jste nikdy neslyšela o lidech, kteří mluví pospátku? Pospátku? Ano, mluví pospátku, smějí se pospátku, jedí pospátku, spí pospátku, zpívají pospátku. Právě pro tyhle lidi bychom měli něco udělat. Deniso, byla byste vlastně takovou první sůvou, blaštovkou mezi zpěváky. Co říkáte? No, jako nápad dobrý, ale já nevím. Vy snad o někom takovým víte? Deniso, konkrétně ne, ale určitě ten člověk bude zde v sále. Zkuste se zeptat. Prosím vás, mluví tady někdo pospátku? Umí tady někdo pospátku? No tak je tu někdo, prosím vás. Tak vidíte,
Deniso! Ten člověk tady je, ale nerozumí vám. Rozumíte? Zkuste to... Zkuste to takhle. Mísor psáv i vulm i dat otkeň uktápsop. Je tady, no prosím, ano, je to on. Pojďte sem, mesop děb, elchir, rychle. Šup, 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 puš, puš, puš. Dobrý večer. Jirbo Trečev. Čest. Ceč, ceč. Čest. Seznamte se, prosím. Dobrý večer. Jirbo Trečev, Najrogerk. Jak ještě jednou, prosím? Najrogerk. Ano, kde bydlíte? Aj mildip v cháktaneb dan uorizej. Kde? V cháktaneb dan uorizej. Je to kousek u Boleslavy, že jo? Ona. Co? Ona. Ne, ona kde bydlí? Vy kde bydlíte, prosím vás, zase ptám. Ona jako ano, ano. Ale ne, ona. Jako kůž. No tak to nebudem překládat, to nebudem překládat. Deniso, půjčte mi ten mikrofon. Abyste věděli, že pan Gregor skutečně mluví pospátku, já vás požádám, kdybyste, řekněte jakoukoliv větu, a těžkou hlavně, jo? Cokoliv. Jste komik, kterého obdivuji. O, děkuji vám. Děkuji. Jo, jo, takhle, aha. Takže, pane Gregor? Eckimok oherekt ivujíčbo. Aha, ale tak zase přece jenom tam to znělo líp. No. Zkuste ještě vy. Něco komplikovanějšího, delšího. Aha, to bylo teda pěkný tohle. Zkuste to, pane Gregor, přeložit. To nepřeloží, to... Nepak, to velká slovní hříška, že jo? Ale tykaný to bylo. Zkuste vy. Možná přijde i kouzelník. No? Anžom edýř ikyněle zvuk. Vymyslete si něco, teď vás se zeptám. Bylo nějaký... Něco Co budete dělat v noci, až přijdete domů? No, podívejte se, to vám můžu povědět. Ale prosím! Pane Gregor. Oc etedu ptaleť, ža etejdeř umot. Výborně, já teda nevím, jestli to bylo správně, ale asi jo. To, bylo to správně? No, prostě správně. Dobře. A teď ještě. Počkejte. Deniso, vy máte nějakou větu, takovou nějakou komplikovanější? No. Jo? Jo. Jo? Tak prosím. 333 stříbrných stříkaček stříkalo přes 333 stříbrných střech. A teď jste v ile prprd. Išt ac tecišt išt chindrbíšt skečakíšt olakíšt sešt išt ac tecišt išt chindrbíšt skešt. No tak to bylo skvělý teda. To jste chamr, dáma chrty, že záře. A poslouchejte nějakou písničku, umíte nějakou písničku pěknou, třeba nějakou mysliveckou, třeba já do lesa nepojedu, no zkuste. Aj od asel udejopen, aj od asel udejopen, i byt an eň, i jach lešiř, pno i eň, od on chešláze. A tohle umíte? Žu i jebord, archárov i nelej, kečevil sim an ude svop, an kualop en kep udel hdan. A jsme srpný vs an itchlops a vid es od itchloh. No jo, tak to nic není, to umí Kajzer tohle. To nic není, ale zatleskáme. Jo. Tak víte co, abyste se hnuli trošku dopředu, tak teďka toho motýla zaspíváte pěkně pozadu, jo? Boba i s příchodem a honem, rychle. Tam, že láska je vzdálená. Nejím a nesmí ocesnout zemí kolena. Bude to asi tím, že dávno dobře ví, že láska nedá lidem spát. Zdá se mi, že se motil, který si vzal do hlavy, že lítat skytky na kivku hlase nebaví. A proto rozhodl se hned. Pro nejkrásnější věd. A jenom pro ně hodlá žít. Co řekl jsem víc, než jsem měl říct. To už se stává. Bude to tím.
Ashes bod mý. Že, dobře. Ashes ad avá. Že si ta pravá. Ashes im aval chýčo. Že se mi hlava točí. As od ežunky řeš dám. Za to může šeříc na. Omokšut an i čovo. A tušku na obočí. Chtěl diskuzi, tady še psát. Od on cheš v edu. Samý, je to asi tím, od on vád, to se opakuje, že dávno dobře ví, že láska nedá lidem spát. Že láska nedá lidem spát. Přátelé, brzy se rozjedeme všichni na dovolenou, na prázdniny, do přírody, k vodě, do lesa. A zde cítíme povinnost vás upozornit na jedno nebezpečí, které na vás právě v tom lese číhá. Nechci tady zbytečně mentorovat, ale podívejte se na jedno memento, které jsme pro vás připravili. Snad i vy v něm najdete pro sebe poučení. To je krásný den. To je pohoda. To je počasíčko. Překvapení, to bude smaženice. Páni, to jsem nečekal. Trochu si odpočinu, zasloužím si to. Jen aby mě nenapadlo nějaké klíště. To by bylo nepříjemné. Snad budu mít štěstí. Zvláštní. Takovou dobu chodím po lese, ještě mě žádné klíště nenapadlo. No, buď jim zapáchám, nebo jim nejsem příliš sympatický. Pomaličku půjdu. Tak pojďte vy lišky, semenáci, pojďte. To bude mít Jaruš radost. Mámo, už jsem doma. Tato, neseš něco? To budeš koukat, co nesu. To je krása. Viď? Sedni si ke stolu, ať si trochu odpočineš. Máš pravdu, jsem trochu unavený. To dělá ten čerstvý vzduch. Ty taky, táto, pořád lítáš po tom lese, aby si nechytl nějaké klíště. Víš, co jich tam běhá? Prosím tě, nesíčkuj! No, pro jistotu tě prohlédnu. Ano, má. No, zdá se, že nic nemáš. Ale přece jenom si vezmu raději brýle. No. No jo. Klíč. Ne, neříkej. Je tady. A kde? Za krkem. No to je nadělení, co budeme dělat? No naštěstí ještě není nacucané, zkusím ho namydlit. Lehni si na stůl, táto. Ano, mámo. Tak. Už je zakousnuté. Musím zavolat souseda. Srstko! Srstko! Co platí, sousedko? Nějaký problém? Proč tady leží tak natažené? Snad není nemocné. Chytil klíště. Kde? V lese. Ale kde ho má? No tady, za krkem. Já nic nevidím. Půjčte si moje brýle. No jo, je tam.
To by chtělo petrolku. Zkusíme ho vykroutit. Musíme opatrně. Ať mu neutrhnete hlavičku. Musíme proti ručička? Jo. A je venku. Ale kde je? Asi někam zapadlo. Tak děkujeme, sousede. Děkujeme, sousede. Tak já jdu. A kdyby něco, tak mi zase zavolejte. To je hodný člověk, táto. Máš pravdu, mámo. Ale víš, já mám vždycky takový divný pocit, jako by si po každý od nás něco odnes. Tentokrát to dobře dopadlo. Ale pozor, není vždycky po ruce srstka. Tak už jdeme do finále a poslední tóny zní. To všechno se chystá spoustu lidí. Najednou už jen pár taktů se zpívá. Až tma nastane v sále a bude tu loučení, ať nejdem domů zkoušení, ale lepší náda, ať po nás tu zpívá. Nejlepší písničí zpívali dnes, je umělci známý s hlasem i bez. A ženy a cen, a když jste se chvíli smáli, tak tady jste kousek chváli i nám. Tak my už jdeme do finále a za všechno vážný tím. Za střídem a možná i kouzelní, kdo tu byl jednou, příště se vrátí s naší partou. Jirko, chtěl jsi Karla Gotta, máš ho tady. Je tady, je tady. Tak jsem tady. To byl jenom takovej fór, opravdu. No tak jestli to byl jenom takovej fór, tak já zase jedu ne, domů. Ne, ne, počkej, tak to je trapas. Tak když už jsi tady a umytej, tak já myslím, že to zkusím. Poprosil bych o tu jednu notu. Skvělá nota, to jednota má, s tou já předčím klidně Gotta s jeho hitama. Jen kdo umí další noty v písni obstojí, já ne, to ty, já mám jenom jí. Mě tam moje nejlíp se dne vždycky přijde vod. Já jsem proto věrný jedné, co se týká not. Jen ta jedna s tebou motá, jen ta jedna trapná nota. Jen ta jedna skvělá nota, to je nota tvá. Jen ta jedna skvělá nota, to je nota tvá. Jen ta jedna skvělá nota, to je nota tvá. One more time. Pa pa da da pa pa da da pa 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 da pa. Thank you.
Němci známí zase i bez. A ženy jak jsem se líbily všem. A když jste se chvíli smáli, pak dali jste kousek chvály i nám. Tak my už jdeme do pěle.